Ahoj, Brita, mé jméno je Buk a já vás zavu dalšího pokračování série Guild Wars 2 Heart of Thorns. Původně jsem sliboval, že bude příběh, ale asi to proložíme nějakýma eventama, abych ukázal vlastně, co tady v džungli můžete čekat a nečekat, pokud ještě tady náhodou nejste. Momentálně tady dělám nějaký event, který jsem ještě nebyl, kdy vlastně tady nějaký ten technik staví nějaký věže. Chráníme to před těma helekama zuřivejma, kterým se to očividně nelíbí. A tak, au, co naděláme? Volte by muset zabít. Vlastně nám chodí takový veteránci spíš. Takže je to docela sranda. Jako v těch třech lidech, nebo kolik tady jsme. Jo, dá se to, super. Takže byste trošku viděli trošku náročnost těch eventů, co tady je. Myslíš, tady není moc lidí. Jednou jsem běhal mezi dvěma eventama sám a soval jsem si. Takže jo, to bylo taky zajímavý. Tak boxík, co jsme dostali za boxík? Jej, páčidlo, to potřebuju, kolikže jich mám? Už jich moc nemám, já jenom 53. Super, teďka bych potřeboval i řadu 50 boxíků, abych je mohl všechny otevřít. Moment, vidím dobře, že ty věže potřebujeme 3. A teďka tady jako stavíme jednu. Každopádně za chvilku budu mít nový level mastery, to bych vám chtěl ukázat. Kvůli tomu taky tady dělám ty eventy. Abyste viděli. O, oh, další tlouštík. Super. Co mu dát nějaký CCčka, ne? A udržel to i na místě, idiot. Nevadí, dáme ti trošku nějakou bouři. Elektrickou, to si určitě bude líbit. Ne? Tak. Já vím, že to chceš. Nemusíš si o to říkat takovýmhle způsobem. Ale nemáš healing. Ať mi tady neumřete, to je to poslední, co bych potřeboval. Ještě abych umřel já, to by bylo něco. Tak, máme poražení všechny vlny Hyleku, což je super. Takže teoreticky teďka už začí jenom budovat. Takže buduj! Voilà! Oh! Super! To se jí takovouhle věž stavěl, jo? Šikula. Super, takže máme jednu věžičku. Já jsem se původně snažil dostat semhle do té oblasti, kde jsem ještě nebyl. Ale jak jsme se zase k tomu eventu. Takže, jo. No, teď si použijem houbu, protože můžem už. Vup! To je boží. Ta houba je boží. Dobrá, teď máme dalšího technika, který, tady nestaví, tady nedělá absolutně vůbec nic. Tady prostě fláká. No. Takže teďka tady ještě uděláme tady ty eventy. Tada, tak dodělali jsme event úspěšně. A očividně i ten zbytek se nejspíš udělal. Takže my se teďka musíme vrátit do, nevím kam. Sem. No, tady počkáme. Hádám, že tam bude pokračování nějaký. A doexpil jsem teda ten bar, jak jsem říkal. Takže my jsme teďka připravený si anknout ten updraft. A teď se těším jako svině. No, já si skočím semhle.
to je dole, aha. OK. No a jak se dostaneme dolů? To je otázka. Tak to moment. No. Přemýšlím, jestli to byl dobrý nápad. No, to uvidíme. Co pak je tady? Nope. Tak tady ne. Džuchni dolů, děkuju. Oh, shit. Nějaký boss tam je. To není good. To ne e. No nic, ty ve. Já teda tam se netrefím, ve. To je vřítí, tohle. Toho bossa bych se jako docela rád sestřelil, protože na všechny ty chainy eventový tady jsou achievy. Že jako máte vydělat sérii eventů tady, sérii eventů tamhle. No a já teď v tom zbu mít díry jako svině. Teď děláme tohleto, víte, že už tady je nějaký chyběj. Co by se člověk posral. I medvěd by se z toho posral, takže jako nebojte se. Nejste v tom sami. Tady mi to připadá nějaký povědomí. Jako bych už tady někde byl, jako bych tady někde umřel. Ty krávo, to je tady, to mě poser. Ne, nezabíjej, to piče! To si děláte prdel. Už jsem to zase nestih. No nic, udělám si radost, koupím si updraft. Jej! Super, a teďka se naučíme tady ten Lean Techniques. Jo. S Blackem taky uděláme nějaký video, až se k tomu dostaneme nějakým způsobem. Co ty dovalíš, nebo jako se ti nechce? Jak jsem, kolem ne. Tebe? A jo. Vůbec kolem tebe nevidíš. Ne. Moje iluze a mě. Ne. Defend the airship, ty jak mluví, ty vole. To mi připomíná kvaga, to je kvaga? Jaha, ona je to kvagan. Wow. To by asi ono, viď? Já myslel, že to jsou ty highlightsy, to tady jsou, ne? Tím teďka fajtíme. Já vím, já jsem ne všechny zastunoval, ale očividně to nezrušilo jich ataky. Máš nějaký nekvalitní stuny. Jo, ten stun je nějaký divný. On je takový, že... Nefunkční. Ještě to ty nepřátelé na půl zneviditelní, takže je to nejlepší třeba na Trigurma. Kdy ten worm chce udělat nějaký move v druhé fázi a ty na ty v tu chvíli hodíš tohle. Takže vlastně nikdo nevidí, co ten worm dělá. Trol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 
Ne, aktuálně jsem to nebyl já. Ne. Člověk to bleje teďka. A vy se respoustu... Co to je vůbec za parchanty? Ani nevím, kdo to je. Ne. Tady se možná už dělal, nebo ještě ne? Čekaj, co to je? Defend... Ne, tak tohle ještě nemám. Tady ten event jsem taky ještě nedělal. A ten konec mám. Ten konec jsem dělal už asi třikrát. Ve. Já většinou jedu Vyverna. Ale je zvláštní, že u všech těch eventů nemám začátky. Jo, dost no. Třeba teďka u tady toho, co jedu, tak nemám ten jeden uprostřed. Zabití tyva nějakého čempa, že jsem to nestihl o dvě vteřiny, že jsem lempoval, netrefil jsem se do díry. To z něho zajímavě. Do tunelu jsem se netrefil. Oni byli nějaký moc rychlí. No a ten začátek úplný mi chybí. A u dalších tří akčí mu taky chybí ty začáteční ty eventy. Prostě nevím, kde začínají, že jo. Vždycky chytnu velký progres už. Je lol. Jo, ten mentoři jsou docela svině taky. A tady ten konec, ty vole, docela prdel. Vezmeš, vole, atomovky a půjdeš rozjebat nějaký stromečky do džungle. To jsem dělal už několikrát. A je tady nějaký čempion. Je. Yeah. Jo, přesně takový dlouho jsme zabíjeli. Nebo spíš oni zabíjeli. Počkej, jo, tady to je pre-event k tomu, že to, aha. No, jo. Tak tady toho mám konec taky už. Jo, no, no. Celá hovno, co? Nevadí. Jsem si jel jako, že si objevím nějaký ty, že jo. Kurva. Nějaký waypointy. Udělám nějaký ty mastery pointy tady. A nejenom event. Tak udělám si jeden eventík. Je, on z toho byl nejenom chain. A už jsem tady ještě rodně zasekli na tady tom. Ty krávo, co to bylo?
Vítězstvo. Jo, tak to bylo to, co mi chybělo, no. Teďka už má... A tady jste byl nějaký ačích? Je, no. Ordnance Corps Auxiliary. Co to jmenuje? Je to série 7 eventů. Aha, ty musíš udělat všechny ty eventy. To by se to je číp. Docela na hovno, co? Jakže se jmenuje? Ordnance Corps Auxiliary. Byl bomb. Já už to vidím. Jo, tak tady mi chybí první 4 eventy. Já mi chybí 2, no. Tady to už jsem taky udělal. To musíme tady nahoru. Po houbě. Jej. Jo, tady ten jsem právě už udělal taky, no. To je fajn. Zabiješ ve velkou žábu. Počíří součástky a běž do dežbu. Hele, součástka, tak to vás tady nechám a jdu se pryč. Užijte si to tady. Ježmarja, to zase chceš zvednout nějaké elementalistvo a začne, vole, odlítávat v mlze. Mám tu součástku, takže jdu pryč. Já taky. To je vždycky super. Nechat tam kamarády bojovat. To nejsou mý kamarády. Já vůbec nevím, kdo jsou. Kráho, to vůbec nepřidává, tady takových hráčů, vole, že to je po milimetru. To je v prdě... Jo, to je dobrý scaling, no, ty. Ještě tady... Aha, on tady jenom ten nekro jeden. Vidíš to, kolik to dalo? Jakože hovna. Ty král, to tady budeme do půlnoci. Tak jakože jsou 2 hodiny teďka. Ty vole, víš, jak jsme včera dělali livestream na ten, na to AVčko. Nebo celkově, jak jsme livestreamovali včera. Že? Víš, ne, jak jsme streamovali včera. Svítr. Aha. No, tak ty vole, já jsem to zapíchval o 3:30 ráno. Jo, já ve 3, nebo vlastně jak, taky nějakou půl čtvrtí. Ono, vole, 4:00 ráno, vole, my streamujeme AVčko, vole, s Vítrem. Jo, jsem tam byl s váma, ty vole. No, dokonce, vole. Juknov? No. A jo, ty vole, my jsme možná hráli s tebou, viď? Ty vole, ty jsi úplně mimo. Ty vole, vidíš, to je ta 3:30 ráno. V kolik jsi vstával? No, kdy asi, ve 12, vole. Myslíš, že vykoče se probudí brzo, ne? Takže, Bylo 3:30, ty vole. Prdeli, jo. Úplně v hajzlu normálně. Ale, beru součástky a mizím. Nakonec z toho bylo 6 hodin streamu, celkem. Jakože 2 hodiny How to Survive a 4 hodiny AVčka. Aha. Docela drsný, jo. Test, ty ve žabák. Já asi půjdu taky do toho How to Survive, to vypadalo takže takové to rekreační. Jo, taková ta rekreační survivalovka. Ale takový, potom lagy, no. Lagy? No tak když to hraješ, co? What the? Taky jsi umřel, viď? Já jsem úplně asi nevšiml toho Shadow Leapera, co je za náma. My jsme neumřeli, my jsme jenom zakopli o kořen. Ne, ty si zakopal, já zakopu od tebe, protože jsi hrozně objemný. No, právě. Já obláčku pryč. Jako kdyby tam tu velkou žábu zabili, no tak nic, no. Ještě, že to VPčko tady je tak strašně blízko. By lidi museli vědět, co na tady tam eventu mají dělat. No, asi jo, no. Kde to, když se tam snažíš zabít žabáka, ty jo, a všichni ostatní běhají kolem a snaží se najít to, co mají přenášet. Jo, to je potom problém, no. Je elitka, tak ty ve. Jo, super, zrovna když mi spadne štít, tak do mě střelí. Hajzle. Zrovna ten moment. Ha, vedle. Juk. Au. Není zač. To jsou healy, co? Aha, ty jsem hodiny. Já jsem healer jako svině, ale. Úplně, ty jo, druid. Jo, no, kam se hrabe nějaký druid, ty vole. Dívej, jak se ho úplně soulujeme, ty. Ten vůbec neví. Já myslím, že my vůbec ne. Ha, moje součástka. Já mám lepší. Já mám za něj kytičku.
Tady jsem viděl kytičku, ano. Jo, flaxy už se ale neprodávají za tolik, co se prodávali. Za kolik se prodávali? V jednu chvíli byly za 30 eur. Ty jeden. Piče. Jo, houbička. Houbičku sebrat nemůžu, super. Asi jsem nehoubičkový kluk, ty vole. Já to jsou ty jungle, ne? Mushroom. No. Taková. Na to musíš mít mastery. A tohle vypadá jako special houba. Taková, jakože do herbu. A ono ne. Prostě se mnou vyjebali. Jej. Já si nemůžu pomoct, prostě ten glider je luxusní, ty vole. Jo, já mám taky hrozně. Jo, počkej, ty jsi zkoupal vlastně ten skin, co? Ještě ne. Nakaž jsem se na to vysral. A on ještě available, ne? Ještě je, no. Ale pořád nevím, jestli jo. Nebo ne. Takže nejspíš asi ne. Já si pak koupím upgrade na deluxku a bude to. A bude to jako strašně výhodný výšek. Krucinál. Ne, neodcházej z mýho time warpu. On došel úplně na druhou stranu z time warpu. To je debil. Tady o to, jestli ten hráč nebo ta želva, nebo žába, nebo co to sakra. To je žábik, kámo. A věřím, to jsou želvy. Některý mají krumíře. Já si bys chtěl heal, co? Já se umím vyhýlat tam. Aha, tak nic no. Tak jak chceš no, tak počkej, že budeš umírat. Je součástka moje. Moje součástka? Já jsem mami, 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 mami. Nevadí, já ty mám jinou. Lidi se jí zabijí, protože ty žáby, jo. Nějaký součástky byly úplně uprdele. Pomoc toho máš víc XPček, než když přineseš součástku. Jak smutné. Krávo. Jo, už se mi taky nasralo. Docela mě tyhle sere tu kokotinu, co přidali s tou neaktivitou eventu. To je taková pičovina. Cože? Že prostě když jsi neaktivní v tom eventu, tak on tě jakoby zešedne a už se nemůže účastnit. Pak? To se ti ještě nestalo. Ne, já jsem přeci, já nikdy nelíču ty eventy, víš co. Jakože ty vole, to je fakt zmrdovina, protože ty vole, já, hele, tady je vůdně česká, já jsem ty vole, dělal nějaký escort. A byl fakt skurený ty vole, byli jsme asi tři jenom lidi. Mé veteráni tam chodili na nás a dávali nám na prdel jako svině. A kdyby vás bylo víc, tak tam chodili čempioni. No ale prostě víš jak, jako veteráni tam chodili. A normálně od začátku toho eventu jsem běžel, mé jsem je tam zabíjal všechny možný ve debily. Co dobu jsem pobíjal, healoval jsem ho tam, zabíjel jsem ty NPCčka okolo. A nevím, to bylo dlouhé, to bylo asi 5 minut, tyhle, to běželo ten escort. Už jste byli skoro u konce a nejednou blik. Vole, event šedej, že prej jsem neaktivní. Tak jsem řekl, jako seš čurák, ty vole. Ještě nestalo. Jako já tady ty vole tři čtvrtě eventu tady escortu jako debila, snažím se ho ty vole udržet naživu. A on mi to hodí, že jsem neaktivní. A samozřejmě vole, nedostal jsem to, jako ten reward mi uprdele, vole, jako co to je za rewardy, že jo, nedostaneš nic skoro. Ale nasralo mě, že mi to nezapustilo lečivu, že jo. Teď tam jde hlavně o ty XPčko lečivu, no. To bylo někde tady, ne? To je prta, ne? Nebo kde? Já ne, hele, nevím kde, proč tam jiné v džungli to bylo? Byl to retard s bezerní reuškou, ne? Tam jsem ještě nebyl, tak to byl nějaký jiný. To ne? No tady několik escortů. Ale vím, že mi to strašně nasralo. Aha, dobře, takže jo, tak... To vůbec, jakože nebyl v evade celou dobu a on mě stejně hitnul. Jo, docela sranda je teď chronomancer. Takové to, když máš 3 sekundy evade pro celou partu. Jo, tak to je asi docela fajn, co? To jo. Je to dá ale kryty. Taky ty ho by mohli udělat jako, že prostě rovnou to vyskočí a na, že se nejdřív poskočí, zatočí se a potom vyskočí vysoko. Jo, to jo, no. Zdržuje to. Tak si hraj, já se odnesu další součástku. Jo, pomoct, zabij.
To mě nějaký might nastakovat. Ty vole, s tou stavkou se ten might stakuje, ty vole, úplně sám. No pač tam hodí dva spely a je to hotový. No právě. Říkám, že sám, vole. Jo, s Mesmerem se taky stakuje might úplně sám. Jo, jak moc. No, jakože vůbec. Tak to je fajn, ne? Nebo už ti dobře snout. Jakože Mesmer nemá vůbec žádný blast finisher a takové věci. Mesmer nemá vlastně v koncovém vůbec žádný finisher. Chudák. Ale zase je moc OPčkovej. Jo, ale jako je dost silný, no. Má pěkný spely. Ty krása, to jo. Dík. Look at this clock! Jo. To je luxus, no. Chceš vidět můj... Tady? Wait. Pro celou partu? Dobra. Jo, to je fajn. Chceš vidět moji tu specku, co mám? No. Dívej se, jako ten spell, ty vole, je boží, vej. Wow. Seč wow. Wow. To byly efekty, ty vole. Máš efekt, wow. Jo, přesně. Jakože ty vole, To jsem dostal teď krabičku, prosím tě. Já vím, prostě random, vole, jakože, že asi jsi tady. Up event progress. Aha, dobře, díky. Participation 120%. Jakože... Jakože thanks? Jo. Do we have enough to destroy that tree? Oko, stoj, chytej. Dík. Na, chytej. Já nechci. Tady máš. Nechci. Máš tady ten mastery point? Jo, tohle ještě nemám, no právě. Na něm pracuju. Work in progress. Ty vole, that's safe.